Krásný dobrý den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám již po třetí našeho oblíbeného hosta Pavla Živčeka. Ahoj, Pavle. Ahoj, Andrejko. Co je u tebe nového? Co se změnilo od posledního rozhovoru? No, od posledního rozhovoru se změnilo hodně, ale o tom možná až ke konci. Já bych spíš začal od tématu, na které se mě ptají studenti. A tak asi to je otázka, která funguje tady ve vzduchu někde, takže rád bych na ní zodpověděl obecně tady před kamerou. Studenti se ptají na karmu. No. Co je to karma? Co je to karma? No, já nevím, ty víš, co je to karma? Zkus mi říct, co je to karma. Spíš nám teda řekni ty, co teda není karma, nebo co je to karma. Lidi si myslí, že karma to je v uvozovkách nějaké provinění, které proběhlo někde v minulosti. Ať už to bylo v tomto životě nebo v předchozích životech. Podívejme se na to z hlediska kvantové fyziky. Z hlediska kvantové fyziky existuje pouze tady a teď. Jenom ten jeden bod. V tom bodu je celá minulost a celá budoucnost. Tak jak tam může být nějaká karma? No jasně, ale někteří lidé nežijí v tady a teď, utápí se v minulosti nebo jsou v budoucnosti a nemají tu vytrénovanou mysl, jak jsi říkal v minulých rozhovorech. Myslím si, že to je proces toho taky se jakoby odsvobodit od všeho a dostat se na nějaké ty principy? Nejsou žádné principy, ale smyslem je osvobodit se úplně od všeho. Aha. To je smyslem. Takže z hlediska kvantových fyziků karma neexistuje, není. Z mého hlediska karma neexistuje, není, ale pozor, existuje a je. Co to znamená? To znamená, že my neustále vydáváme nějakou energii. A ta energie buď má vysoké vibrace, to je krásně, nádherně, to je láska, nejvyšší má láska vibraci, a nebo vydáváme energii, která je těžká, s kterou se špatně žije, která nám působí bolest. Tak z tohoto hlediska ano. Z tohoto hlediska existuje karma. Kdy? No, když nejsme v lásce. Když myslíme a činíme bez lásky. A to už je jedno, co to bylo. Jestli jsme někoho zastřelili, nebo nás někdo zastřelil. Jestli jsme byli zloději, nebo nám někdo něco ukradl. To už je jedno. Takzvaná rodová karma. To je jenom, že si to někdo vymyslel. Někdo tomu chce uvěřit. To, čemu nevěříme, to neexistuje, to nemůže být. To znamená, že pokud já jsem uvěřil, a to se tak dělo kdysi, jedna jasnovidka paní řekla, že já mám karmu, to je rodová karma, a já jsem tenkrát akorát byl v průšvihu toho, že jsem byl v silných depresích, byl jsem bez práce, byl jsem bez peněz, tak jsem tomu uvěřil. A přijal si to vlastně jakoby za svý. A přijal jsem to za svý. A teď jsem se snažil z tatínka vymánit, co to je ta karma, jako co se tam stalo v tom lodě. A on jako na mě koukal a nerozuměl, o čem s ním mluvím. Teprve při studium knihy Kus zázraku jsem pochopil, že to tak není. Že je to jenom o tom, co my si řekneme, že je. Nic jiného neexistuje, jenom to, co my si řekneme, že je. Takže žádná karma z toho hlediska není a rozplynulo se to. Ale nicméně, ta karma může být, někdo si řekne, ano, já mám karmu, protože dostal se přes nějaké minulé životy do stavu, kde viděl, že mu někdo něco špatného udělal a on si to ponese do dalších životů. To je pravda. Pokud tomu věří, tak to tak je. Ale Adjanko, a je to pryč. Jak? Láskou. Že to překryješ láskou. A odpuštěním? Samozřejmě, odpuštění je základ. To je základ kurzu zázraku. Odpuštění a láska. Bez odpuštění by nemohla být ta láska. Láska funguje tenkrát, když každému a všechno plně odpustíme. A to je trénink. To je třeba se učit. Ještě to hlediska ty karmy, pak už bych se možná k tomu ani nevracel. Z hlediska karmy. Indové tvrdí, že nejhorší karma, která existuje, je karma vůči svým rodičům. Co to znamená? My, než jdeme na svět, tak se rozlížíme, u koho se narodíme. Koho si vybereme jako tatínka, koho si vybereme jako maminku. A podle toho tam vstoupíme nebo nevstoupíme.
To znamená, když já jsem si vybral ty rodiče, tak jsem věděl, že otec bude zloděj, narkoman, alkoholik a bude mamku tlouct. Viděl jsem to. Ale teď jsem v tom prostředí vyrůstal. Takže taky jsem musel krást, taky jsem musel fetovat a taky jsem byl agresivní. Ale z nějakého důvodu jsem se rozhodl, že z toho vylezu. A dostal jsem se z toho z nějakého důvodu. Teď nemluvím o sobě. A dostal jsem se z toho. No jo, ale pořád to tomu otci nemůžu odpustit. Pořád mě to trápí. A teď dávej pozor. Ti, kteří nedovedou odpustit svým rodičům, nemůžou dobře milovat sami sebe. Je to nemožné. To se nedá. Abych plně miloval svého rodiče, tak ho musím přijmout takového, jaký je. To znamená, ten chlapec tomu alkoholikovi, narkomanovi, zlodějovi, agresivnímu má odpustit. Co to znamená, že má odpustit? No, nikdy se nic nestalo. Ne, tak já mu teda odpouštím. Ne, nikdy se nic nestalo. To je první stupeň. A další stupeň, že ho začne milovat. Kdy ho můžu začít milovat? Teprve tenkrát, když ho přijmu. Když ho přijmu se vším všudy. S tím, jak se ke mně choval, jak se choval k mamince, jak se choval k okolí. Přijmu ho. A pak se objeví něco, čemu se dá říci láska. Protože najednou toho člověka uvidíš jako lásku. Protože ať se to lidem líbí nebo nelíbí, všichni jsme láska. Není jiná možnost. Proč? No protože Bůh je láska. A láska nemohla stvořit tele nebo psa. Láska mohla stvořit lásku. Takže my jsme láska. Byť to není vidět. Protože tam máme pořád nějaké hodnocení. Pořád něco hodnotíme. Kritizujeme. A čím to hodnotíme, kritizujeme? Tak to máme v sobě ty programy, že to je špatné, když někdo pije. To je špatné, když někdo mlátí děti nebo mlátí ženu. Ale to není dobré ani špatné. Prostě to je. To prostě je. Tenhle ten svět jsme... My si myslíme, že ten svět je duální. Není duální. Tenhle ten svět je non-duální. Záleží jenom na nás, jak pustíme myšlenky. Jak se rozhodneme ho žít? Jak se rozhodneme ho žít? Jestli se rozhodneme, že chceme být ve věčném klidu, míru a v té lásce, tak proto nemusíme nic udělat. Víš proč? Protože každý z nás na celém světě má jednoho průvodce. A tím průvodcem je Duch Svatý. To jsme my, bez těla. Duch Svatý to jsem já, ale bez těla. Nic jiného to není. Každý máme svého Ducha Svatého. Takže když mu dovolím, aby provedl tu změnu ve mně, tak on ji udělá. Jak mu to dovolím? No přestanu hodnotit, kritizovat, pomlouvat, srovnávat, ale lpět na věcech. Když přestanu lpět na věcech, tak on má možnost dělat tu proměnu. Ty vlastně tím svým rozhodnutím, jak jsi popisoval v minulých rozhovorech, mu vyšleš impuls, aby začal konat, aby tu situaci připravil. Je to tak? Pochopila jsem to správně? Dá se to tak říci? Ano. On čeká na tvé rozhodnutí, protože Bůh dal každému z nás obrovskou moc, naprosto stejnou, jak má on. Ježíš si to dovolil používat, tu moc. A pak každému z nás dal svobodnou vůli. Ať děláme, co chceme. Takže když mě to nejde, ale udělám to rozhodnutí, Duchu Svatý, prosím tě, ukaž mě tu věc jinak. Ukaž mě tu situaci jinak. Ukaž mě toho člověka jinak. To je jedna z lekcí kurzu zázraku. Ono se to začne dít. A najednou to vidíš jinak toho člověka. To neděláš ty, tu proměnu. Ani já, ani studenti nedělají tu proměnu. To dělá Duch Svatý. Ale je třeba trošku dobré vůle. Požádat a vyslat ten prvotní impuls. Ano. Protože máme tu svobodnou vůli, že? Protože oni nemůžou zasahovat. Takže je nemožné, to je možná pro některé diváky špatná zpráva, je nemožné, že od někud přijde nějaké světlo, od někud přijde nějaká inteligence a ta inteligence nebo to světlo nebo nějací jiní bohové něco změní. Ne, to bychom ztratili svoji svobodnou vůli. Ztratili bychom hru. A my jsme tady proto, abychom hráli. Abychom to nebrali tragicky. A hra s tím vnitřním klidem je hodně hezká hra. A stojí hodně tréninku? No, je to dlouhý trénink, ale dávaj pozor. Co je zajímavé?
nejrychleji postupují v tom tréninku ti, kteří si řeknou, už toho mám dost, už přestanu používat svůj mozek, už přestanu poslouchat ego. Uh-huh. To mě trápilo, už mě to netrápí. Uh-huh. Tam jsou lidi, kteří udělají tak silné rozhodnutí, že během měsíce se dostanou do toho stavu klidu vnitřního. Ale někteří ani za 3 měsíce ne, pořád chtějí mít pravdu. Pozor, přihlásila se mě po půl roce jedna studentka, po půl roce ona to vzdala, to bylo roční kurz, ona to po půl roce vzdala. Uh-huh. Minulý týden se mě přihlásila a říká, Pavle, prosím tě, já už jsem to pochopila. Říkám, co, já nejsem nejchytřejší na světě. Prosím tě, já bych chtěla pokračovat. Uh-huh. Jo, protože už se tam dostala na chvilinku do toho stavu vnitřního klidu uh-huh. a chce, aby to trvalo pořád. Super na tom stavu je, že když se dostaneš na nějakou úroveň, tak tam zůstaneš. To už nejde důl. Uh-huh. Jo? A kde se postoupíš a zase to nejde dolů. A zase. Ale musí to být tvoje práce. Jaká práce? Nepracovat. Rozpouštět. Všechno uh-huh. přijímat s láskou. Uh-huh. Přijímat s láskou. Nikdy se nic nestalo. Všechno je takové, jaké má být. Uh-huh. Takže se prostě odprostit od těch programů, bloků ano. a jakoby naskočit na tu novou laťku, na tu jinou hladinu toho života nebo na jinou realitu. Jo. A Janko, prosím tě, uh-huh. v loňském roce určitě si pamatuješ, se hodně mluvilo o tom, že přichází světlo. Uh-huh. A naprosto většina lidí si představovala, že od někud přijde nějaké světlo a to světlo začne nějakou změnu. No. To světlo přišlo. Ale ne od někud, ale z nás. Z nás. To světlo je v nás. V každém z nás je to světlo. A čím více otevíráme ve smyslu, přestáváme hodnotit, přestáváme kritizovat, mm-hmm. přestáváme srovnávat, ale pět na věcech, mm-hmm. tím víc svítíme. Jedna z lekcí kurz v zázraku říká, jsem světlem světa. A se studentů ptám, super, rozumíte mi? Jo, jsem světlo světa. Jak se to projevuje? No jsem světlo světa. Jak se to projevuje? No jsem světlo... Ne. To se může projevit tak, že přestaneš hodnotit, mm-hmm. přestaneš kritizovat, přestaneš lpět. Ucítíš to prostě. A pak to ucítíš. Mm. A hlavně lidé kolem tebe to budou cítit. Mm-hmm. Ty lidi budou, ten tvůj vnitřní klid začnou vnímat lidé kolem tebe, tvoje okolí to začne vnímat. Proto mým motem je, měním sebe, měním svět. Žádná jiná možnost neexistuje. Tenhle ten svět se dá změnit jenom uvnitř, každý v sobě. Nepomůže nám, že v současné době půjdeme do ulic, že budeme křičet, že svrhneme, že uděláme praskou deferenstraci a vyhodíme to oknem. Nepomůže to. Jenom tím světlem, které je v nás, se to začne měnit kolem. A mění se to. A Janko, ve stejnou dobu, v loňském roce, pár lidí mluvilo o lásce. Dneska, jestli si vklouzneš do internetu, tak zjistíš, že desítky lidí mluví neustále jenom o lásce. Byť ještě nevědí, co to je. Ví, že to chtějí. A co to je ta láska podle tebe? Ne podle mě, co to je doopravdu. No, tak co to je? To je spojení s Bohem. Uh-huh. Cítíš to spojení s Bohem? Cítíš, jak cítíš spojení s Bohem, tak cítíš, že všichni jsme jedno. Všichni jsme jedno. To znamená, já cítím, že ty jsi spojená. Já cítím, že kameramen je s náma spojen. Já cítím, že všichni jsme spojeni. A když nemám potřebu tě posuzovat, hodnotit, když nemám potřebu na tebe nic změnit, tak najednou začneš cítit tu lásku. Protože když o někom říkáš, to je kráva blbá, jo, ale já jí posílám lásku, a pak si myslíš, ale ona se nechová dobře, ale já jí posílám lásku, no, ale ona žere maso, ježišmarja, ale já jí posílám lásku, tak takhle to nefunguje. Neposílá lásku. To je pořád v silném egu. Z ega se dostaneš jenom tím, že přestaneš dělat ty věci, o kterých neustále opakuju. Neposuzovat, nehodnotit, nekritizovat, mm-hmm. nesrovnávat a na ničem nelpět. Protože všechno už je pro nás připravené. Co? Pro každého něco jiného. Stačí požádat. Stačí požádat, stačí mít touhu. A rozhodnout se. A nemít pochybnost. Rozhodnout mm-hmm. se, co znamená rozhodnout se? Mm-hmm. Rozhodnout znamená nemít pochybnost. Nepochybovat o tom, že to se stane. A nelpět na tom, kdy a jakým způsobem. Uh-huh. Já tímto způsobem přistupuju ke svému životu od loňského roku,
možná už předtím, od roku 2019, to znamená, na mě přijde nějaká touha. Přijde touha nechat tuto práci, přijde touha začít jinou práci. A stalo se to. Přišla touha nastěhovat se do Jeseníku, bydlím pár kilometrů pod Pradědem. Ta touha přišla a ono se to samo zmaterializovalo. A mám tajské bydlení. Touha, když končím někde něco a mám služební auto, potřebuji svoje auto. A přišlo mě auto. Sám bych si ho nevysnil. Ono mě přišlo. A tak mě přicházejí ty věci sami. Nemusím o nic usilovat. Nemusím ani vůbec na to myslet, ne. Je to jenom věc, že nemám pochybnost, že jsem syn Boží. A mám stejnou moc, jak má Bůh. To znamená, mám touhu, tak ona se musí stát. Je nemožná, aby se nestala. To je dobrá zpráva. Transformace každého člověka proběhne na základě rozhodnutí. Chci, já jsem to nazýval, chci dojít k Bohu. Studenti to nerozuměli. Co to znamená, chci dojít k Bohu? Já říkám, udělejte rozhodnutí a uvidíte, co to znamená. Ještě k tomu Bohu. My žijeme v oblasti křesťanské. Jsme hodně pod vlivem křesťanské církve katolické. Už jedno, jestli to je evangelická, ještě katolická, nevím, co ještě husická. A máme nějakou představu. A máme představu, že Bůh je něco, co soudí, co dohlíží na něco a na něco a v něčem pomáhá. To tak není. Stačí vědět, že Bůh je. Nic víc. Bůh je. To je všechno. Není třeba se k němu modlit. Není třeba ho o nic prosit. Stačí, když víš, že Bůh je. A pak se ty věci už začnou dít sami. Kdy jsi udělal své první rozhodnutí? Které? Nějaké tohle rozhodnutí, které tě přivedlo ke kurzu zázraku? Adrianko, první rozhodnutí jsem vůbec netušil, že existuje taková kniha. První rozhodnutí, že chci změnit svůj život, jsem udělal v roce 2003. A vůbec jsem nevěděl, o čem mluvím. Tenkrát jsem řekl, já chci co nejdřív k Bohu. Já chci co nejdřív do nebe. Vůbec jsem neměl tušení, o čem mluvím. Netušil jsem. Kdybych věděl, kolik to bude bolesti, kolik to bude pádu, držkopádu, no, nevím, jestli bych do toho šel. Ale vyplatilo se to. Samozřejmě, že se to vyplatilo. Rozdíl mezi mým rozhodnutím v roce 2003 a rozhodnutím lidí, kteří se rozhodli v loňském roce nebo v letošním roce, je úplně o něčem jiném. Proč? Protože už tady je mnohem, mnohem víc světla kolem nás. Je hodně lidí, kteří se takhle otevřeli té energii. To už je jednak, to nazveme energii, Bohu, Ježíš, to už je jedno. Lásce se otevřeli a vědí, že to takhle je. Čím víc toho světla je, tím rychleji to probíhá u jiných. Jako když jedna moje studentka napíše, co se s ní stalo za několik dnů a ty skupiny si to přečtou, to je pro ně obrovská motivace, ale hlavně vidí, že to je reálné, že to je pro ně. A ta podpora, že ta kolektivní, že jo? To obrovská taky... podpora těch skupin. Já jsem byl sám, já jsem nevěděl, jestli to tak doopravdy je. Jenom si následoval nějakou svoji intuici. Jenom jsem ten vnitřní hlas, což je Duch Svatý, jsem poslouchal, no budu to dělat, ale neměl jsem tušení. Měl jsem v průběhu studia té knihy, jsem měl obrovský strach, jako, že to je špatné, že to nemůže fungovat, že mám pořád bolest. V polovině jsem si říkal, to není možné, já jsem v nějaký sektě, to je sekta, Pavle, dávej pozor, pojď od toho. A zase zpátky. Nebo jinak, ne zpátky, ale pořád jsem pokračoval, až v určitém momentu se to stalo. V kurzu zázraku je krásná věta, kterou já rád používám. Nekonečná trpělivost přináší okamžité výsledky. To znamená, že jsou studenti, kteří jsou pořád jako, a nefunguje to, a to, a jenom trošičku, a už to zase je špatné, a blablabla, a jenom bum, ty byl, já jsem tady, a tady nic není. Hotovo. Je vymalováno, tady už je vymalováno. Jo, takže je to o nesmírné trpělivosti. A nemít pochybnost, že to tak je. A tuhle tu pochybnost já jsem neměl. Jakkoliv to u mě probíhalo, tak jsem neměl tuhle tu pochybnost, že se to stane, že se dostanu do toho stavu vnitřního klidu. Víš, co je krásné v tom stavu, protože studenti, když se do toho dostanou, tak s tím mají celkem problém, najednou prázdne.
A říkám, víte, teď je nádherná jedna věc. Vy si sami rozhodnete, jestli chcete být radostní večer skotačili, anebo si rozhodnete, chci být sentimentální. Umře někdo blízký, umře pes, chci si užít toho smutku. Mm-hmm. Ale není to to trápení. Mm-hmm. Jo? A trvá to přesně tak dlouho, jak dlouho chceš. Jasně. Jo? Nejsme otroky emocí, ale ty emoce si dokážeme korigovat. No, je to jinak. Emoce neexistuje. Emoce je výtvor mysli. Mm-hmm. Pomyslíme si nějakou situaci, špatnou, v minulosti podle nás špatnou, a jsme spocení. Strach. Pomyslíme si na nějakou situaci, která byla pro nás hezká, krásná, nádherná. O, a už jsme veselí, už zpíváme. Mm-hmm. Jo? Vždycky je spojená s nějakou myšlenkou. Emoce jako taková neexistuje sama. To je vždycky jenom výtvor té myšlenky a názoru na tu myšlenku. Jestli to je dobré, tragické, anebo jestli to je veselé, lehké. Pavlíku, ty jsi se v zákulisí zmínil, že jsi absolvoval půst. Podělíš se i s diváky? No, rád. Jak dlouho trval, co obsahoval? Rád. Jak jsem se vůbec k tomu dostal, k tomu půstu? Já jsem půst dělal kdysi, jak jsem se vrátil z Austrálie, tak jsem držel půst asi 11 dnů. Pak jsem udělal ještě očistu játek, takže dohromady to trvalo asi 13 dnů. Mm. A půst jsem dělal v roce 2019 před Gošárnou. Když jsem měl na tu Gošárnu, tak jsem dělal týdenní půst. A to bylo málo. To bylo málo. Proč? Řeknu, vysvětlím. Jednak, chtěl bych říci, že rozhodnutí držet půst nemá nic společného s tělem, s hladovkou a s hladem. To jsou dvě různé věci, dvě různé kategorie. Když já jsem se rozhodl, že budu držet půst, tak jsem řekl tomu tělu dva dny dopředu, teď dostaneš něco málo ovoce, něco málo zeleniny, a odpadku, konec, šluz. Budeš žít z toho, co je v tobě, to, co v tobě je špatného. Sežeš si tam všechno špatné, co tam je, a dej to pryč. A začátek byl skvělý, ten první týden byl nádherný, ale druhý týden začaly problémy s detoxikací. Začaly odcházet ečka, konzervanty a já nevím, jaké ještě toxiny. Protože to všechno je usazené v tukových buňkách a to začalo odcházet. V kloubech, že? No a v kloubech úplně všude to usazené. A teďkom potřebujeme to dostat z toho těla pryč. Jakým způsobem? Určitě musíme brát klistýr. Jo, to je třeba, aby to z těch jelit odešlo. Teda jelit, pardon, ze střev. Jo, z toho tlustého střeva, aby to odešlo. Protože tam to jde, ty toxiny, do toho tlustého střeva, aby to odešlo. Ale já jsem si během toho pustu udělal ještě 4x očistu jedlou sodou. A to, co šlo z toho těla po 10, 11, 12, 13, 14 dnech, bylo neuvěřitelné. Kdyby to neprobíhalo u mě, tak tomu neuvěřím, že to je možné. Prostě ze všech stran ty toxiny šly někam a tím střevem šly ven. No jo, jenže po těch 14 dnech jsem udělal rozhodnutí, že už nebudu kupovat věci, kde jsou ečka a kde jsou konzervanty. Upekl jsem si svůj první chleba, žitný. Hodně dobrý, doporučuji. Je to jednoduché. Když spočítáte cestu do obchodu a ze spodu zpátky, tak to upečení chleba vám veme stejný čas. Jo. Takže začal jsem jíst ten žitný chleba, přestávám jíst všechno, kde jsou konzervanty a ečka. A cítím se naprosto jinak. Ale ještě jedna důležitá věc, kterou jsem vůbec nepočítal. Klouby, jak jsi řekla. Klouby. Já mám mladé klouby. Já jsem je neměl tak mladé ani ve 40. Jak je mám dneska. Dneska jsem senior. Jsem perfektně ohebný. A vstoupila do mě nová energie. Co to znamená? Já jsem od loňského roku na těch horách začal hodně na sobě pracovat, co se týče fyzičky, takže jsem bez problémů zvládl všechno, co zvládnou mladí lidé. Třeba moje dcera, která je napůl sportovec, co zvládala na těch horách ve vodě, to zvládám taky, nebo zvládal jsem taky. Ale přesto všechno jsem cítil, jako kdybych měl ucpané energetické kanály.
Jo? Všechno mě to šlo, ale tak nějak musel jsem tam do toho dávat nějaký úsilí. Teďko, po tom pustu, se to vyčistilo. To jde všechno samo. A vstoupila do mě po těch 5 dnech tak obrovská energie, že jsem udělal rozhodnutí. A já když udělám rozhodnutí, tak ono se to stane. Udělal jsem rozhodnutí, že v letošním roce si vyhlídnu v jižní Itálii dům a že ho budu fyzicky, já, rekonstruovat. A už se na to moc těším. Já jsem rekonstruoval pár domů, ale vždycky jsem do toho dával úsilí a měl jsem na to dělníky. Mm-hmm. Ale teď se těším, jak s tou umytkou budu pracovat já, jak tu podlahu budu podkládat já, jak tu střechu, a chci zatravněnou střechu, budu dávat já. Té energie, která najednou do mě vstoupila. To jsem neočekával. Držíme palce. A jde nám potom vědět. Dám, rád. Vrátíme se ještě ke kurzu zázraků. Jak funguje teďka kurz zázraků? Máš nějaké vylepšené metody nebo techniky? Ještě zpět. Mm-hmm. V kurzu zázraků. Kurz zázraků to není kniha Čáry Máry. Ona se tak jmenuje. Tak nějak prapodivně se jmenuje Kurz zázraků. Ale to není kniha Čáry Máry. Tu knihu diktoval asi před 55 lety Ježíš americké psycholožce Helen Schukman. A ona učila na univerzitě s Billem, 5 let s tím Ježíšem bojovala, až nakonec tu knihu napsala, vydala, vznikly skupiny lidí, kteří je začali šířit. A tam jsou napsány důležité věci. Každá netrénovaná mysl je mysli šílenou. Každý student studuje kurz zázraku sám. Musí to každý studovat sám. Je to o odpuštění a o lásce. A pak se tam ještě může naučit, jak se uzdravit. Kdykoliv a z čehokoliv. Samozřejmě, že pokud si zlomím nohu a už ji nedá se dát dohromady, nebo mě někdo odřízne, tak už to nedám dohromady. V tomhletom životě, ano. Ale jinak s tím zdravím můžeme dělat, co chceme. Takže existuje prokazatelně několik studentů, co byli před operací, pak přišel koronavirus, nemohli jít na tu operaci a už na ní nikdy nešli. To bylo v první polovině loňského roku. Jo? Protože se rozhodli, protože to používají, tu knihu. A teď, co se stalo se mnou za tu dobu? Já tvrdím, že já jsem učitelem kurzu zázraků, protože tak je to v této knize napsáno. Kdo je učitelem kurzu zázraků? Ale já jsem současně studentem. Protože každý ten student mi je učitelem. Každý student mi je učitelem. A díky tomu, že vedu ty studenty, tak já jsem si víc začal uvědomovat věci. A šel jsem rychleji někam, co už jsem neměl ani tušení, že se ještě můžu dostat. Jo? Takže takhle funguje ta kniha, když ji někdo bere. Teď už jsou absolventi, kteří začínají mít svoje skupiny a začínají vést svoje studenty. Jo? Takže to je hodně důležité, protože co? Přibývá světla. Světla přibývá, světlo svítí. A to je smyslem toho. Přibývají lidi, kteří jsou radostní, přibývají lidi, kteří jsou světlem světa. A teď, co se stalo se mne? Já jsem přesvědčený, že tu knihu je třeba studovat celou. To jsem přesvědčený. A proto jsem dělal první, druhý běh, to byly celoroční kurzy zázraků. Teď končí ten druhý běh. A pak jsem zjistil jednu věc, že teď už je mnohem víc světla, než bylo na začátku loňského roku. A když je víc světla, tak ono to jde rychleji. To znamená, když vařím vodu na vajíčka, mám jeden plamen, který má jenom 40 stupňů, tak to se moc nedáří. Ale když už mám druhý plamen, který má 60, tak to už je lepší. Čím víc těch plamenů je, tím víc dřív ta voda začne bublat. Že? Takže jsem zjistil, že se to dá dát jinak a dělám už to buď individuálně, nebo to dělám ve skupinách, což v loňském roku jsem ještě nepřipouštěl, protože jsem vnímal, že ještě není dostatek světla. Teď už vnímám, že toho světla už je tak, že podle toho u mne každý, než se přihlásí, tak musí udělat dvě věci. Musí udělat výběrové řízení přes Skype. Jako jestli vnímám, že opravdu je připravený, ne každý je připravený na tuto knihu, to si musím jasně říct. Jo. A je třeba respektovat ty lidi, kteří chtějí ještě trpět,
kteří ještě chtějí být nemocní, třeba respektovat ty lidi. Mm-hmm. Ale tak, když vidím, že už chtějí udělat ten krok, tak pak ještě musí udělat druhý krok, a to je napsat mail, ve kterém je věta. Pevně jsem se rozhodl. A pak napsat, co se pevně rozhodl. To je nesmírně důležité, protože mě se hlásil jeden psycholog, dokonce si koupil tu knihu, začal studovat, říká: Pavle, já bych chtěl, abys mě vedl. Já říkám: OK, není problém, už jsme spolu mluvili dvakrát, napiš mi maila. Pevně jsem se rozhodl uzdravit se, on měl zdravotní problém. A on se zamyslel a říká: já ti napíšu. A za 14 dnů mě napsal, že ne, že pro něho to je výhodné. To, že je v takovém zdravotním stavu, jak které je, že on z toho má výhody, takže on nemůže napsat, že se pevně rozhodl se uzdravit. Jo? Je to třeba respektovat. A nemám na to vůbec žádný názor. Nemám na to názor, jestli to je dobré nebo špatné, ne. Prostě je na nějaké etapě a je to v naprostém pořádku. Uh-huh. Stalo se ti někdy dřív, že jsi váhal? Že jsi se jakoby nerozhodoval dobře? Tak já jsem váhal. takže jsem pořád váhal. Pořád jsem nevěděl, co je dobře, co je špatně, co ano, co ne. A pak už jsi se jednoho nenaštval? Ne. Čím víc chápeš, že jsi syn Boží, čím víc rozumíš tomu, že jsi neustále spojena s Bohem a že je o tebe postaráno, tak už neváháš. Protože jednak, že tam nemáš žádné myšlenky a ani nevymýšlíš nic. Prostě čekáš, co přijde, a Duch Svatý ti vždycky řekne. Jo? Ale je to není tak, že já slyším nějaký hlas: Pavle, prosím tě, vstaň z postele. To tak není. To je prostě moje vlastní myšlenka. Uh-huh. Ale já vím, že to je myšlenka Ducha Svatého, že to nejsem já. Uh-huh. Někteří se mě ptají, jak rozeznám myšlenky od ega, od myšlenek Ducha Svatého. Je to jednoduché. Myšlenky Ducha Svatého jsou vždycky radostné, jsou vždycky veselé. A pozor. Myšlenky od Ducha Svatého jsou vždycky: udělej teď. Jo. Ne zítra. Vem si sešit a piš si. 23.9. v 10 hodin máš udělat. Ne, to tak není. To je ego. Ego potřebuje plánovat, ego potřebuje vymýšlet. Tady já žiju ten život, že se mě už podařilo natolik spojit sám ze sebou, to znamená sám s Duchem Svatým, že když to poslouchám, já nic nepotřebuji vymýšlet. Vždycky mi přijde, co mám udělat. Někdy mě to vyhovuje víc, někdy si říkám: no dobře, ale vím, že to třeba udělat, udělám to. A ono se vždycky ukáže, že to bylo pro mě vlastně dobré. Uh-huh. Byť to vypadá jinak, než jsem si představoval já. A jelikož nesoudíš, neposuzuješ? Ano, takže to nechávám být. Ano, přesně říkám. Uh-huh. Užívám si to, že nemusím já vymýšlet. Co by si divákům poradil na závěr tohoto rozhovoru? Máš pro ně nějaký vzkaz, nějaké moto, nějakou motivaci? Moto mám, o tom jsem říkal. Měním sebe, měním svět, to je moje moto. Nemůže se tento svět změnit, pokud to nezměním sobě. Je to nemožné, je to nereálné. Nepomůžou žádné volby nezmění tu situaci v tomhle státě. Nepomůže žádná demonstrace, že budeme vyhazovat z oken někoho, ne. Ale pomůže to, když se začneme na všechno dívat, že to je správné. Že my jsme si tu situaci vytvořili, my jsme se rozhodli, že se narodíme do toho světa. Každý z nás věděl, do čeho jde, pozor na to. Tak jako co teď budu nadávat a budu nešťastný a budu plakat? Ne, jsem se rozhodl. To je ta hra, že jo? To je ta hra. Chtěl jsem to zvládnout, tak to zvládejme. A ne, že teď budeme brečet a budeme si stěžovat. Radujme se z toho, že je možnost v této situaci být radostný a veselý. A pokud nám to nevyhovuje, tak máme svobodnou volbu z ní odejít. Každý. Každý to tak může udělat. Ale doporučuji, abychom to změnili. Abychom viděli, že ty situace jsou správné, že to jsou situace připravené pro nás a že k ním máme přistupovat s láskou. Nemít potřebu to měnit. Když mi říká jedna studentka, že ona respektuje, se naučila respektovat, tak respektuje své rodiče, takže pokud rodiče se rozhodli, že se nechají očkovat, ona to respektuje. Ale ona už třetím den pláče, protože... No jo, ale proč pláčeš, když respektuješ? To znamená, respektuješ. Mm-hmm. To je arogance, co děláš. Ty jakoby respektuješ, ale dopravdy pláčeš. Co znamená tvůj pláč? Tvůj pláč znamená, že ty víš líp od tvých rodičů. Že ty tomu rozumíš líp než tví rodiče.
A je to tak doopravdy? To nikdo z nás neví. Mm-hmm. Nikdo z nás neví, co je pro toho druhého nejlepší. To akorát my si myslíme, naše ego chce mluvit o tom, co je dobré, co je lepší a co je nejlepší. Není to tak? Každý to ví sám. Každý ví sám, co je pro něho dobré, ale to, že máme neustále ty hodnotící myšlenky, tak to nevnímáme. Mm-hmm. Teprve jak přestaneme hodnotit a přestaneme lpět, že něco musí být takové, tak pak to uslyšíme, co máme dělat, co je pro nás dobré. Děkujeme ti za poučná, inspirativní slova a držíme ti palce. A těšíme se zase někdy potom tady ve studiu. Já děkuji za pozvání, měj se moc hezky. A zdravím všechny diváky.